Měření na proudových chráničích. Proudové chrániče se vyrábějí v různém provedení. Například pro jmenovitý proud 10 A, 16 A, 25 A, 40 A, 63 A a tak dále. Dále jsou chrániče buď dvoupólové pro jednofázové obvody, zde je dvoupólový chránič, nebo čtyřpólové chrániče pro třífázové obvody. Chrániče se konstruují na vybavovací proud, obvykle 30 mA, to je nejčastější hodnota, nebo i na 10 mA, to se používalo dříve ve zdravotnictví, nebo na 100 mA, 300 mA a podobně. Chrániče jsou taky vyrobeny v různém provedení, a to jednak chrániče, které jsou nezávislé na napájecím napětí, a chrániče, které jsou závislé na napájecím napětí nebo částečně závislé v určitém rozsahu. Kromě vybavovacího proudu je rozhodující typ chrániče. Když chceme nějaký chránič měřit, musíme vědět, jaký má vybavovací proud a jaký je to typ chrániče. Máme chrániče typu AC. Chrániče typu AC, to jsou ty nejběžnější chrániče. Ty chrániče jsou citlivé na střídavý proud. Většinou je tam značka vlnovky. Nebo jsou chrániče typu A. Chrániče typu A jsou citlivé jednak na střídavý proud a pulzující proud stejnosměrný. Většinou je tato značka. Nebo máme chrániče typu B, které jsou citlivé jednak na střídavý proud, pulzující proud a stejnosměrný proud. Případně některé chrániče jsou citlivé i na vyšší kmitočty. Obvykle je tam tato značka nakreslená, nebo je tam napsáno KHZ, nebo případně je tam napsáno B+. Chrániče typu AB se používají ve zdravotnictví nebo například v obvodech, kde jsou frekvenční měniče a podobně. Dále máme chrániče typu G, to jsou chrániče, které jsou zpožděny, to jejich vybavení je zpožděný o 10 milisekund. Ty se používají tam, kde potřebujeme, aby vlastně nedocházelo k nežádoucímu vypnutí, například při nějakém přepětí nebo podobně. Tyto chrániče jsou vlastně odolné proti zapůsobení přepětí vln, který mají tvar 8 na 20 mikrosekund, takže v obvodech, kde jsou třeba časté bouřky nebo se spínají nějaký třeba motory a tak dále, tam je vhodný typ G. Nebo máme chrániče typu S. To jsou takzvané selektivní chrániče, ještě chrániče tam máme třeba zapojených víc za sebou, tak aby jsme tam zadrželi nějakou, aby jsme tam měli nějakou selektivitu a ty jsou zpožděné o 40 milisekund. 40 milisekund plus 40 milisekund. Já tady uvedu takový příklad nebo vysvětlím princip toho nejjednoduššího chrániče, nejběžnějšího, který se používá a je to chránič s vybavovacím proudem 30 mA. Tyto chrániče s vybavovacím proudem 30 mA se používají k zajištění bezpečnosti například v koupelnách a podobně. Typu FI, nezávisle na napětí, a typu AC, prostřídavý proud. Takže ten princip je to měření, vysvětlím, na chrániči s vybavovacím proudem 30 mA, typu FI, typ AC, citlivý na střídavý proud. Pokud mám vysvětlit princip toho chrániče, tak já to tady zjednodušeně nakreslím. Jádrem celého, nebo ten nejdůležitější část toho proudového chrániče je soustavný transformátor ve tvaru toroidního kroužku, kterého možná, že uvidíte přede mnou. Já to nakreslím na tabuli, takže máme toroidní transformátor. To součtový toroidní transformátor, je to tvar takového prstence nebo kroužku, bychom mohli říct. A skrz ten součtový transformátor, který jsem tady nakreslil, je přiveden přívod ke spotřebiči. Takže já tady nakreslím třeba fázový vodič L, to
který vede přes nějaký rozpínací kontakt, vede prostředkem toho toroidního, nebo toho soustavního transformátoru a vede, třeba sem připojím žárovku. Tady budeme mít žárovku. A nulový vodič vede zase opět vnitřkem toho soustavního transformátoru přes kontakt na vodič N. Takže když to znovu zopakuji, ten chránič je zapojen tak, že přes nějaký kontakty, vždycky to má kontakt jak ve střední, jak v nulovém vodiči, tak ve fázovém vodiči, takže tady nějaký spínací kontakt a je to provlečený soustavným transformátorem, takže to můžete vidět tady. V některých případech těch závitů tam víc, ale já jsem to tady nekreslil, protože by ten obrázek už byl nepřehledný, takže buď je to jednou provlečený, nebo je to tam třeba dvakrát, jako je to tady na tom konkrétním chrániči provlečený dvakrát. A jak to celý funguje? Navíc je tam ještě jedna věc, a to, že na tom soustavním transformátoru je ještě jedno pomocné vynutí, které vidíte tady tím měděným drátkem bez té izolace nebo s maltovanou izolací. Takže tady máme vynutí. Tady máme vynutí a na to vynutí, který tady pomocný vynutí, je připojená cívečka, která je navlečená na permanentní jádro. Tady máme tu cívečku připojenou na permanentní nebo jádro permanentního magnetu ve tvaru U. Tak já když to tady nakreslím, tady mám permanentní magnet ve tvaru U. To je třeba severní pól, tady jižní pól. A na tom permanentním magnetu je kotvička. Materiálu magneticky měkkého je tady kotvička. A funguje to asi tím způsobem, že v okamžiku, když tady třeba bude funkční ta žárovka, když to tady sepnu, tak mi tady teče fázový proud v tom fázovém vodiči proud IL. Ten proud prochází žárovkou a nulovým vodičem se vrací zpět do sítě IN. Ty proudy jsou stejně velký, ale mají opačnou polaritu, takže fázový součet těch proudů dohromady IN dá nulu. V tom okamžiku tady vlastně to magnetické pole těch dvou vodičů se navzájem vyruší, tady nevznikne žádný magnetický tok v tom jádře toho soustavního transformátoru, sem do toho vynutí se nebude nic indukovat, nic se nebude dít. Ale v okamžiku, když tady dojde poruše, když tady třeba tady budeme mít, já to tady dokreslím, tady budeme mít třeba nějaký stínítko u té lampy, to stínítko té lampy je ukostřený a připojený na vodič PE. Všimněte si, že ten vodič PE neprochází tím soustavným transformátorem. Musíme tady mít soustavu TNS, aby nám to fungovalo. TNS. Třívodičovou soustavu. Musíme mít oddělený vodič nulový a vodič ochranný. Nemůžeme tam mít vodič PEN. A tady je to ukostřený. A v okamžiku, kdyby tady nastala nějaká porucha, nebo jsme se to třeba dotkli, a to je jedno, když tady nastane porucha, tak nám tady poteče ochranným vodičem poteče proud. Já to označím IPE. A když nám tady poteče proud té sítě, tak nastane situace, že ten součet těch proudů, suma I, už se nebude rovnat nule. A když se nebude rovnat nule, tak co nám to způsobí? Způsobí to, že tady vlastně ty magnetické pole těch dvou vodičů se nám nevruší, vznikne tam nějaký magnetický pole, který vlastně způsobí, že se do toho pomocného vynutí neindukuje napětí. A když se nedukuje napětí, obvod je tady uzavřený, tak tady poteče proud. A ten proud nám odbudí ten magnet a odskočí ta kotvička, která je na nějaký pružince. Takže tady dojde k tomu, že ta kotvička odskočí, ta kotvička je na nějaký pružince a způsobí to, že přes nějaký mechanismus, tady nějaký spínací mechanismus, natažená nějaká pružinka podobně, tak nám to způsobí, že se nám automaticky vypnou ty kontakty.
Tady vidíte ten mechanismus. Je to taková kostička, kde skutečně je to vidět, že to ve tvaru U. V tomto případě je tam taková kotvička, která se spíná. To znamená, že to je vevnitř. Takže tady máme ten trojní transformátor součtový, tady je ta kostička s tím permanentním magnetem, který se odbuzuje. Celý to zařízení je velmi citlivý a je potřeba to zkontrolovat. Kontroluje se tam několik věcí. Jednak se tam kontroluje vybavovací proud, takže pro ten náš chránič typu FI, který je citlivý na střídavý proud, a je tak je předepsáno, že ten vybavovací proud by se měl pohybovat od 50 do 100% toho jmenovitého vybavovacího proudu. Takže pokud jsme si tady zvolili 30 mA jmenovitý vybavovací proud, tak vlastně to vybavení musí dojít k tomu, že nám to odskočí tady a že se nám to automaticky vypne v rozsahu od 15 do 30 mA. Další věc, co se nám kontroluje, je jak rychle se to vypne. Ono se to ve skutečnosti vypne velmi rychle, takže v případě, když se nám pustí ten jmenovitý vybavovací proud 30 mA, tak nám to musí vypnout do 300 ms. A v případě, když tam pustíme pětinásobek toho jmenovitého vybavovacího proudu, tak nám to musí tady ten chránič vypnout za 40 ms. Tady to je v podstatě otázka, když jsme se tady dotkli třeba ty žárovky nebo té fáze, tak skrz nás bude protýkat proud, řekněme, když je 230 V, v síti odpornického těla je přibližně 2000 ohmů, poteče tam něco přes 100 mA. Tak přesně to odpovídá tady tomu případu, takže když tam teče ten větší proud, vypne se to za 30 ms, takže my to sice ucítíme, ale vypne se to tak rychle, že to nemá nějaký závažný fyziologický účinky. My to samozřejmě tady to vypínání můžeme zkontrolovat i v nějakých laboratorních podmínkách. Samozřejmě v provozu se to dělá tak, že jsou na to speciální přístroje, revizní přístroje, pomocí kterých můžeme ten chránič proměřit. Ale taky se to můžeme zkontrolovat třeba v laboratořích pomocí v podstatě běžných přístrojů. Nakreslím schéma pro kontrolu vybavovacího proudu. Pro kontrolu vybavovacího proudu proudového chrániče. Obvod budeme napájet, nejlépe je to napájet z nějakého bezpečnostního oddělovacího transformátoru ze sítě LN, ze střídavé sítě 230 V. A tady máme transformátor. A na sekundár připojíme obvod, který se skládá z posuvného odporu, z regulačního odporu R, miliampermetru a do obvodu zapojíme jeden pol toho proudového chrániče, je v podstatě jedno, který pol tam zapojíme. A obvod uzavřeme. Já tady doplním značku proudového chrániče, takže pokud byste tam použili jednofázový proudový chránič, tak jedna z těch možných značek vypadá se tímto způsobem, tady je naznačený ten součtový transformátor, pomocí kterého se ovládá to vypínání. Stačí zapojit je libovolno, který pol tam zapojíme. V podstatě funguje to tak, že my vlastně zařadíme si tam největší odpor, připojíme to na síť a pak ten odpor vyřazujeme a ten proud se zvyšuje a sledujeme vlastně okamžik, kdy nám ten proudový chránič FI vybaví. Tady bych chtěl říct, že tady samozřejmě musíme zapojit poměrně velký odpor, takže pokud bychom tady použili třeba 12 V na tom výstupu, tak ten, pokud bychom to chtěli nastavit, aby jsme tam nějaký bezpečný regulační rozsah, ten miliampermetr má řádově stovky ohmů, sepnutý kontakt toho proudového chrániče je v podstatě, to jsou desetinky ohmů, takže kdybychom tady to zanedbali, tak v případě 12 V, kdybychom chtěli by tam teklo 10 mA, tak to spočítáme jako 12 V/10 mA a dostaneme 1200 ohmů, jo? Takže ten odpor musí být poměrně velký. To je taky jeden z těch důvodů, proč to napájíme přes oddělovací transformátor. My bychom byli schopni to taky napájet ze sítě, ale pak by samozřejmě ten odpor musel být mnohem větší. Kdyby se to napájet ze sítě, bylo by tady 230 V, tak ten odpor by nám to musel omezit na tom začátku toho měření na těch 10 mA, tak by tam řádově muselo být, když to spočítáme 230 / 10 mA, dostaneme 23 kΩ.
Co se týče odběru, tak ten odběr je, to jsou řádově desetinky wattu, protože si to spočítáte, že tam poteče, maximálně tam poteče 30 mA 12 V, takže to je v podstatě 12 x 0,03 je 0,36 W. Takže z hlediska výkonu to transformátor, tam můžeme použít jakýkoliv v podstatě transformátor, nějaký signální a podobně. No a funguje to tak, které, jak jsem říkal, že my zařadíme si tam maximální odpor, zapneme to a postupně ten odpor vyřazujeme, zvyšuje se nám proud a v okamžiku, když nám ten chránič vybaví, tak tu hodnotu si prostě zapamatujeme. S úspěchem, když tam použijeme nějaký lepší přístroj digitální, který má chytání max hold, maximální hodnoty, tak vlastně ten přístroj nám automaticky zaznamená tu nejvyšší hodnotu, pak to měření je jednodušší. Tady bych chtěl říct jenom jednu věc, co je důležitý, takže ten proud se pohybuje od 15 do 30 mA podle normy. Když koupíme nový chránič v obchodě, tak většinou mívá kolem 22, 23, 25 mA vybavovací proud. Časem dochází k tomu, že ten proud se snižuje. Je to daný tím, jak je tady ten permanentní magnet, tak vlastně ty vlastnosti toho permanentního magnetu můžou časem prostě ten remanentní magnetismus se může snížit. A pak vlastně ten vybavovací proud se snižuje, ale to jsou otázky let. Jo, tak za několik let se třeba sníží o pár miliampér. Není dobrý, když ten chránič je příliš citlivý, když tam to poklesne po těch 15 mA, tak pak je problém ten, že ten chránič nám prostě může prostě náhodně vybavit a zbytečně to zvyšuje prostě nespolehlivost toho zařízení. Takže potřeba je to kontrolovat. Co se týče kontroly těch časů, tak pro kontrolu těch vybavovacích časů ten obvod ještě doplníme dalšími prvky, takže zase opět, když budeme kontrolovat ty vybavovací časy, tak zase to budeme s úspěchem napájet přes nějaký bezpečnostní vodivací transformátor. Zase z těch důvodů, který jsem říkal předtím, aby jsme ten regulační odpor nemuseli mít tak velký. Takže tady máme nějaký transformátor. Tady zase regulační odpor. Ale obvod doplníme SSR relé, Solid State relé, to je relé, který, elektronické relé, který obsahuje nějaký triak nebo SGB, IGBT transistor, který nám to, ten obvod bude spínat to měření. Vysvětlím za chvilku proč. Takže tady máme nějaký to Solid State relé. Tak já tady nakreslím třeba triak. Ale mohl by tam být třeba IGBT transistor. Dále je tam zapojený zase miliampermetr. A pro nastavení toho obvodu, aby se nám to snáš jako měřilo, si ten obvod doplníme přepínačem, který bude mít dvě polohy. V jedné poloze ten přepínač bude zkrát a tímto půjde zpátky. V druhé poloze tam zapojíme ten jeden pol toho proudového chrániče. Zase to jedno, který polo tam zapojíme. Zase tady vyznačím, že se jedná o proudový chránič, který ovládá ten kontakt FI. To je druhá poloha. A zde do toho obvodu ještě zapojíme proudovou sondu. Je to z toho důvodu, že ten čas bude měřit, třeba u nás v laboratořích asi nic lepšího nemáme, tak ten čas bude měřit pomocí osciloskopu. Takže budeme měřit průběh proudu a z toho průběhu proudu si pak určíme ten vybavovací čas. Takže z té proudové sondy signál zapojíme třeba na první kanál do osciloskopu. Použijeme nějaký digitální osciloskop, no musíme použít digitální osciloskop na první kanál, takže tady máme nějaký osciloskop. Osciloskop. Tady máme obrazovku, snítko té obrazovky, to tady vyznačím. Tak, proč tam máme to solid state relé? Je to z toho důvodu, že my, když to budeme měřit ten čas, tak ten čas musí být nějak přesně definovaný a my zjistíme, že velikost toho času závisí taky na okamžiku, kdy dojde vlastně k tomu spuštění toho poruchového proudu. Že když máme střídavý průběh, a to tady také naznačím, střídavý průběh, tedy časté, 0,
tak máme problém ten, když tady bude třeba proud I vynášet, takže my bychom tady neměli to solid state relay a my bychom tady obyčejný vypínač nebo nějaký tlačítko, tak v podstatě pokaždý, když to setneme, tak by se nám to stalo někde jinde. Jo? Nemáme zaručeno, kdy tomu dojde. A uvidíme potom dál, že závisí na tom, jaká perioda je jako první, která jako druhá. Takže v podstatě by nám to nefungovalo. Proto tady dáme to solid state relay, který má spouštěcí obvod. A ten spouštěcí obvod nám zajišťuje to, že to tomu sepnutí dojde přesně tady v tom okamžiku, když ten proud prochází nulou. Takže buď tomu dojde tady, tady nebo tady. Takže když tady si zapojíme nějaký ovládací obvod, ovládat to budeme normálně 9V baterčičkou plus minus a tady bude nějaký tlačítko. Tady máme nějaký tlačítko, tak v okamžiku 9V, když tady přivedeme do toho solid state relay těch 9V, když máme to tlačítko, tak ten ovládací obvod, ten obvod toho spouštění, to udělá v tom, že když to zmáčeme v této době, tak počká, až ten proud bude procházet nulou a spíná se v nule. Tady to SSR relé se používá v nějaké automatice, když se spínají třeba nějaký motory, nebo když se spínají nějaký topení a tak dále, kde prostě, kdyby tam byl stykač, tak by to prostě jiskřilo a dělalo by to, rušilo by to a dále vlastně byly by tam i špičky třeba proudu, na, špičky napětí, docházelo by tam přechodným jevům, proto vlastně to spínání je výhodný. My to tady využijeme pro tento případ. No a protože aby nám to solid state relay spolehlivě fungovalo, tak ono spolehlivě funguje asi až od nějakých, řekněme, 40 V výš, tak proto ten transformátor tady musíme použít aspoň na 48 V. Jo, ne na 12, ale na 48 V. No samozřejmě ten odpor zase musí být přiměřený k tomu, takže pokud tady bude, když to bude měřit pro 30 mA, tak to je 48 lomeno 0,03, vyjdeme ten odpor asi 1600 ohmů. Takže tady musíme použít odpor 1600 ohmů. Jak budeme postupovat při tom měření? Při tom měření budeme postupovat teda tak, že nejdřív ten přepínač přepnutý pole 1, zmáčkneme tlačítko a pomocí toho regulačního odporu tady si nastavíme ten proud buď těch 30 mA, když to budeme měřit, budeme kontrolovat tento část, nebo 150 mA, když budeme kontrolovat při 5-násobku. Takže nastavíme si tady ten proud, tý pouze 1. Zároveň si nastavíme i ten osciloskop, zmáčeme tlačítko autoscale, aby se nám to nastavilo ty kanály, aby se nám to tam krásně zobrazovalo. Tlačítko spustíme. Pak si ten osciloskop přepneme do jednorázového spouštění, aby nám ten osciloskop sejmul ten jeden průběh, když tam pustíme ten proud, než se to vypne. Samozřejmě na tom osciloskopu ještě musíme tam nastavit vlastně to úroveň toho spouštění, hranu spouštění, aby to byl jednorázový průběh. Tak s tím si musíme trošičku pohrát, a když to máme nastavený, tak v tom okamžiku zmáčneme tady to tlačítko, přepneme samozřejmě ten přepínač do té pole 2, chrániš samozřejmě bude setnutý, zmáčneme tlačítko a když zmáčneme to tlačítko, tak až to bude procházet proud nulou, tak se nám to solid state relay setne, poteče nám ten proud a v chvíličku tam poteče, bude to tak dlouho, než se vlastně odbudí ta kotvička toho permanentního magnetu, než se to vypne a to se nám zobrazí na tom osciloskopu. Tak když se potom podíváme na ten průběh na tom osciloskopu, tak na tom osciloskopu, když tady udělám časovou osu, řekněme, tady bude 20 milisekund, když to bude napájet z 50 Hz, tady máme čas T, milisekundách. Tady máme 10 milisekund, tady máme 20 milisekund, tady máme 0. Tady bude průběh, samozřejmě z té proudové sondy nám tam bude napětivý signál, tak je to U, v závodce napíšu průběh proudu I. A uvidíme, že když to spustíme a bude to zrovna při průchodu nulou s kladnou derivací, kdy vlastně bude první počáteční ta půlperioda kladná, tak uvidíte, že vlastně k tomu vypnutí dojde někde za tím vrcholem, znamená, že bude to trvat někde 5 milisekund a někde tady se nám to vypne. Jo, tady by ten průběh pokračoval dál, kdyby se to nevyplo po sinusovce a vypne se nám to tady. A tady máme ten vypínací čas. Okamžiku, když to nahodíme znovu a budeme zkoušet další pokus a když to třeba se nám setne v okamžiku, když to bude procházet nejdřív západnou půlvlnou, tak zase tady máme nějaký čas T v milisekundách.
tady máme 20 milisekund, tady máme 10 milisekund, počátek, napětí U, teda vlastně to měření proudu I. Tak když tam bude ta jiná periora, ne počáteční kladná, ale počáteční záporná, tak dojde k tomu, že k tomu vypnutí dojde až to přijde do té kladné části, vypne nám to tady, ten vypínací čas bude trochu delší. Ten vypínací čas může být delší, řekněme, může třeba, tady to může trvat třeba, já nevím, 8 milisekund, tady to může trvat třeba 12, 13 milisekund. Tady ta sinusovka, která by pokračovala toho proudu, kdyby se nám to nevyplo. To přesně odpovídá tomu principu toho proudového chrániče, toho permanentního magnetu, to je vlastně ten typ FI, který je nezávislý na napětí, protože samozřejmě hlavně u těch malých proudů dojde k tomu, že záleží na té polaritě a smyslu namotání té cívky, takže pokud to mám udělaný tímto způsobem, že tady třeba ještě ta kladná polovina, že se nám to vypíná dřív, tak v tom případě to musí být udělaný tak, že se nám to vlastně jakoby odbudí hnedka, ten smysl toho vynutí a té orientace těch magnetů je takový, že při té první polovině se nám to odbudí ten magnet a ta kotvička odpadne. Proto ten čas je kratší. A když tam máme druhou polovinu, tak ta druhá polovina, když ta orientace je taková, že když tam běží ta záporná polovina, tak ten chránič vlastně navíc ještě se jakoby zesílí a více ta kotvička přitáhne a odpadne až v té další periodě. Jo. Takže tam záleží na tom spouštění, potom záleží, jestli tam pouštíme kladnou nebo zápornou polovinu. Takže potom, když my to měříme celý, tak vlastně musíme to měřit. V podstatě tam musíme udělat 4 měření. Jo? Musíme tam udělat měření, když tam pustíme 30 mA s počáteční kladnou polovinou, 30 mA s počáteční zápornou polovinou, 150 mA s kladnou počáteční polovinou a 150 mA se zápornou počáteční polovinou. A ty časy musí odpovídat tady tomu. No, takže je potřeba to kontrolovat, ten chránič při tom měření, s tou počáteční polovinou, jak kladnou zápornou pro obě dvě. A pro obě dvě musí se splnit tato podmínka. To znamená, že tam pustíme 30 mA v obou dvou případech, nesmí to přesáhnout 300 milisekund. Když tam pustíme 150 mA v obou dvou případech, nesmí to přesáhnout 40 milisekund. K tomu bych měl dvě poznámky. První poznámka je ta, že my, když to budeme různě takhle spínat a budeme to zkoušet xkrát, tak může dojít k tomu, že hlavně když se nám podaří, že furt budeme strefovat tu jednu třeba kladnou polovinu nebo furt strefovat tu zápornou polovinu, nebo tam pustíme větší proud a tak dále, tak může dojít k tomu, že ten permanentní magnet se třeba nějakým způsobem se přebudí nebo se ten permanentní magnetismus na chviličku zmizí. Jo, že v podstatě jako zeslábne a pak ten chránič nám bude prostě vybavovat i při nějakých menších proudech. Nebo naopak, že my ho nějakým způsobem přebudíme, že krátkodobě ten neuronální magnetismus bude vyšší a pak nám ten chránič nebude vybavovat. Takže pokud se to musí dávat na to pozor, pokud by se to stalo, že by ty časy byly najednou prostě nějaký plně diametrálně jiný, tak musíme chvíličku počkat a po určitý době, třeba za 20 minut nebo za půl hodiny, se ten neuronální magnetismus zase v tom chrániči prostě obnoví tak, jak má být. To je jedna věc. A druhá věc, kterou bych chtěl říct, je ta, že samozřejmě to měření pomocí toho oscilloskopu, to spouštění a tak dále, je tam spoustu prostě náhodných chyb. Takže to měření je zatíženo náhodnou chybou, hlavně při tom měření toho času. Proto je prostě dobré, když se to změří víckrát, třeba 10x, 20x, každý ten čas se změří víckrát, a pak se to nějakým způsobem statisticky vyhodnotí. Statistické vyhodnocení naměřených hodnot. Jak jsem již říkal, vypínací nebo vybavovací časy proudových chráničů měříme pomocí osciloskopu. Když si osciloskop přepneme do zobrazení jednorázových průběhů, pak nám osciloskop dokáže zobrazit průběh proudu chráničem od okamžiku, kdy se seplo solid state relé, do okamžiku, kdy ten proudový chránič vybavil. Ten čas můžeme získat buď přímým odečtením z té obrazovky toho osciloskopu, kdy tam počítáme počet dílků, který vynásobíme údajem, který je uveden u časové základny.
Nebo je druhá možnost, že sem nastavíme kurzory na začátek, na místě, kdy se solid state relé, a nakonec toho průběhu, kde nám zapůsobil ten proudový chránič a ten přístroj nebo ten osciloskop nám přímo tu hodnotu toho času ukáže. Zde je zobrazen průběh proudu pro chránič, který jsme měřili. Zvolený proud toho chrániče, volili jsme to první měření, kdy jsme nastavili jmenovitý vybavovací proud v obvodu 30 mA. A zvolili jsme si ty měření, vybrali jsme si ty měření, kde ta počáteční půlvlna byla kladná. Tento průběh se trošičku liší od těch průběhů, které jsem kreslil minule. Je to asi dáno konstrukcí toho chrániče, prostě je pomalejší, znamená, že nevypíná někde hnedka tady na začátku, ale vypíná až po určitý době. Rozhodující je však, aby tady ta doba nepřekročila těch předepsaných 300 milisekund. Takže tady mám tabulku 11 měřených hodnot. Ty vypínací časy se pohybovaly od nejkratšího času 36 milisekund až do nejdelší čas byl 47,5 milisekundy. Pokud tady máme těch 11 hodnot, tak můžeme si spočítat, znamená, že když máme 11 měření, n se rovná 11, můžeme si spočítat aritmetický průměr. Aritmetický průměr TS spočítáme jako součet těch jednotlivých časů a podílíme to počtem měření. Takže když to tady sečteme, tak dohromady nám to dá 411,8 desetin milisekundy, takže 411,8, když podílíme 11, dostaneme průměrnou hodnotu 37,4 milisekundy. Takže pokud známe ten aritmetický průměr, tak můžeme spočítat ty odchylky těch jednotlivých měření. Takže 36,1 minus ten průměr 37,4, rozdíl je 1,3 milisekundy. Tady je rozdíl 1,4 milisekundy, zde je rozdíl 0,4 milisekundy, zde je rozdíl 0,9 milisekundy, zde je rozdíl 0,3 milisekundy, zde je rozdíl 1,2 milisekundy, tady je rozdíl 1 milisekunda, tady je rozdíl minus 0,6, 1,2 minus, a tady vidíte, tady se to značně liší, tady to měření desátý, tam ta odchylka je na druhou stranu kladná, je 10,1 a poslední měření má odchylku 1,4. My jsme schopni spočítat, pokud použijeme Gaussovo rozdělení chyb a nějaký pravidla pro statistiku, tak můžeme spočítat směrodatnou odchylku jednoho měření. Směrodatná odchylka jednoho měření se označuje písmenem S, a spočítá se jako druhá odmocnina kvadrátu těch rozdílů T minus TS na druhou lomeno N minus 1. Takže tady si spočítáme kvadrát toho rozdílu, takže 1,3 na druhou, 13 x 13 je 169, takže to je 1,69, tady to je 1,96, to je 0,16, všechny ty hodnoty budou kladné, že záporné číslo na druhou je kladné číslo, 0,81, to je 0,09, 12 x 12 144, takže to bude 1,44, tady to je 1,0, to je 0,36, 1,44, tady to vidíte, že to je 101,3, tady je to značně vyšší, to je 1,96. Když to všechno sečteme dohromady, dostaneme 111,12. Dosedíme do toho vztahu, takže druhá odmocnina 111,12 lomeno n minus 1, n máme 10, 11 minus 1 je 10, lomeno 10, a když to vypočítáme, dostaneme 3,33 milisekund. To je směrodatná odchylka jednoho měření. A platí právě při tom Gaussovu rozdělení ty pravidla statistiky, že pokud ten rozdíl od aritmetického průměru T minus TS je větší jak trojnásobek směrodatné odchylky, znamená, že 3 krát 30,
3,33 rovná se 10 milisekund, tak v tom případě, pokud ten rozdíl je větší, tak to není náhodná chyba, ale je tam nějaká hrubá chyba a neměli bychom to prostě s tou hodnotou počítat. Takže pokud tady to platí, tak to není náhodná chyba. Náhodná chyba. Došlo tam k nějakému hrubému omylu, buď jsme to špatně odečetli, nebo se to špatně nastavilo. Takže když to tady zkontroluji, tady nám to určitě vyhoví. Vidíte, že to je 10 milisekund, ten rozdíl. Vidíte, že nám to tady všude vyhoví a nevyhoví nám to pouze tady u toho 10. vzorku. Takže tady nám to vyhoví až sem. Tady nám to nevyhovuje, tady to nám vyhoví. Takže s tímto vzorkem, s tím 10. vzorkem, s tím 10. měřením nebudem počítat. Prostě ho vyškrtneme, ten vzorek prostě vyškrtneme. Nebudem s tím počítat. Takže spočítáme to znovu. Takže vezmeme pouze těch 10 vzorků, těch vzorků, který odpovídají té náhodné chybě. Když to tady přepíšu, tak tady to je stejný 36,1, 36,0, 37,0, 36,5, 37,1, 36,2, 36,4, 36,8, 36,2 a poslední je 36. Zase sečtu to dohromady, když to sečtu všechno dohromady, dostanu 364,3. Takže máme 10 měření, n se rovná 10. Spočítáme aritmetický průměr, takže TS se bude rovnat suma T lomeno N, což je 364 lomeno 10 a dostaneme to 36,4 desetiny milisekundy. Zase můžeme spočítat směnatnou odchylku jednoho měření, takže spočítáme si ty odchylky nejdřív, takže tady to je, když je to 36,4 minus, teda 36,1 minus 36,4, tak je to minus 0,3, tady to je minus 0,4, tady to je 0,6, 0,1, 0,7, minus 0,2, 0, 0,4, minus 0,2, minus 0,4. Spočítám kvadráty, takže všechny zase budou kladné, ty hodnoty. 0,3 na druhou je 0,09, tady to je 0,16, 0,36, 0,01, 0,49, 0,04, 0, 0,16, 0,04, 0,16. Sečteme to dohromady a dostaneme, že to je 1,39. Takže dosadíme tady do vztahu pro výpočet směrovatné odchylky jedno měření. S se rovná druhá odmocněná T minus TS, to je na druhou, lomeno N minus 1. Takže to se rovná. Součet byl 1,39. Těch kvadrátů 1,39, lomeno počet měření je 10, bez jednoho je 9. A výsledek je 0,39 milisekund. Zase provedeme kontrolu. Když provedeme kontrolu, takže tam my víme, že když T minus TS by bylo větší jak 3x směrodatná odchylka jednoho měření, to je 3x 0,39, což je 1,18 milisekundy. Kdyby tento rozdíl byl větší, absolutní hodnota byla větší jak 1,18 milisekundy, tak by se nejednalo o náhodnou chybu. Kontrolu provedeme, vidíte, ve všech případech je to menší jak 1 vteřina, ve všech případech to měření vyhoví, tak já tady udělám šipku směrem dolů. No a pokud máme toto spočítáno, můžeme spočítat směrodatnou odchylku toho aritmetického průměru. Směrodatná odchylka aritmetického průměru se označuje sigma a spočítá se jako směrodatná odchylka jednoho měření lomeno odmocněna s n. Takže v našem případě je to 0,39.
lomeno odmocnina z 10. A to se rovná, to musím spočítat, já jsem si vzít někde kalkulačku, že už ten mám dopočítaný, 0,39 děleno odmocněna z 10 a dostaneme 0,12. 0,12 milisekundy. A právě, že když použijeme to Gaussovo rozdělení, tak tam platí, že krajní chyba toho měření, když vezmeme trojnásobek směrovatné odchylky toho aritmetického průměru, když vezmeme 3 krát sigma, což je 3 krát 0,12, tak dostaneme, že to je 0,36 milisekund. To je krajní chyba měření a je to určený s nejistotou, nejistotou 0,3%. Kdybychom vzali jenom dvojnásobek směrovatné odchylky aritmetického průměru, tak by ta byla nejistota 5%. Vzali jsme na té straně bezpečnosti spíš, tak tam vezmeme trojnásobek. Takže jaký je závěr? Závěr. Pro tady to naše měření, to znamená, že bychom tam nastavili jmenovitý vybavovací proud 30 mA, když jsme vybrali ty vzorky, kde počáteční povolna je kladná, tak nám vychází ten vypínací čas té vypínací 36,4, to je ten aritmetický průměr tady 36,4, plus minus krajní chyba 0,36 milisekundy. A můžeme s jistotou z 99,7% s takovouto jistotou můžeme tvrdit, že ten skutečný vypínací čas bude někde v tom intervalu plus minus 0,36, znamená, že ten čas se bude pohybovat od 36,4 milisekundy do 36,76 sekundy. V tomto rozmezí se bude pohybovat. A protože se nám takhle pohybuje, v každém případě je to vždycky menší jak 300 milisekund, takže v našem případě ten chránič vyhovuje. Jo? A je to, teda napíšu s nejistotou 0,3%. Takže tady neříkáme přesnost, tady říkáme nejistotu. Stanovili jsme určitý interval a máme určitou nejistotu, že to může být mimo ten interval, ale v podstatě, jak jsem říkal, nejistota je tam 0,3%, takže jistota je 99,7%, že se to vždycky bude pohybovat. Takže to prostě vyhoví. Okay. Samozřejmě, když jsme ten chránič chtěli zkontrolovat celý, tak to musíme ještě zkontrolovat pro jeden násobek toho jmenovitého vyvolacího proudu, ale počáteční půlvlna bude půlvlna záporná. A tam zase opět ten čas musí být menší jak 300 milisekund. Pak to musíme zkontrolovat pro pětinásobek, znamená, že pro 150 mA, pro kladnou počáteční půlvlnu a tam to musí být menší jak 40 milisekund a to samý pětinásobek I delta N, záporná půlvlna a to musí být menší jak 40 milisekund. A pokud nám všechny tady ty kontroly vyhoví, tak můžeme prohlásit, ano, ty vypínací časy toho daného proudového chrániče odpovídají normě. Děkuji za pozornost.